To jsou ty strana mače, víš? No jo. Do toho do září budete doma, říkám, budete nosit protézu a vůbec nechrčám, no jasně. Čau, zahodil jsem berne, vole. Halo. Jdu do práce. Čau, to už běháš. Marte, vole, tady tě zdravej, ty vole, ty nejvíc. Čau. Musíš dělat gesty nějaký, on je hluchý, musíš dělat jako takhle, jako on kamerem. On mě nepoznal, vole. Ale poznal. Ty, mě musíš poznat, vole. Oh.
se tam mají tři hráče. Ne, ale to zkusí na sílu. Vicky, vole! Vicky, jste tam to! Já vám to